Takže ahoj. Máme tady jeden trošku netradiční díl. Uděláme si ten silvestrovský buřguláš uprostřed Matavangi aboridžinského místa. Teď vám ukážeme, co k tomu všechno budete potřebovat k fantastickému buřgulášku, jo? To budete koukat. Takže na dobrý buřgulášek budeme potřebovat busty, sůl, sladkou papriku, brambory, česnek a cibule, trošku chili, tatranský čaj, maďarské pivo Šoproni, kofola. Tohle všechno potřebujete v této divočině na fantastický buřgulášek. No. Na zdravíčko. Na zdraví. Já. No to je fantazie. Dobrý jsou. Jo. Ten mi na rypáku bouchá. Mám všechno asi, jo. Už zase jo. Tak, než se nám gulášek dovaří, zatím si prohlídněte, jak to tady vypadá. Je tady teda drsný vedro. Jo, ale bude se vám to tady líbit. Jo. Ne, dáme do auta. Nějak se nám to kaboní. Všechno jsme uklidili. Nevadí, je to jenom telefon. Třapitý křáp.
Tak přátelé, Ten bandík na tom Silvestr začíná. A Cheers. na zdravíčko. Za chvilku budeme pouštět si Vladimíra Menšíka a tak. Dobrý to bylo. Tak jo, přátelé. Utevídáme silvestrovský večírek s nanukama. S nanukama. Ptáte se asi, kde vzali nanuka? Máme mrazák, no. Začala lítat ta havěť. Je čas na bitvu. Co? Tady neprošla. Se to učkrtila na to. Ježišmarja. Radu, jak se to? Tu jsem přilítla taková velká můra. Ježišmarja, teď něco přistálo na hlavě. No, to asi zhasnám, tyjo. To asi budeme muset, no. A rozsvítíme tamhle, to tam nejde, no. Au, komár. Ty vole, pardon. Co? Tyjo, tady něco lítá obrovský okolo mě. Strašně. To nejde. Ale tak. Můžeš mi to taky udělat? To nejde. Tak no. No. Aha. No. Tygří mast. Učí, jak moudře a spravedlivě vládne. Mají dceru Johanku a taky jednou velké království. Kdo byl? Tak dobré ránko. Radu. Máme 1. listopadu 2023, teda já jsem tady. Tak dobré ráno. Dobré ráno. Tamhle máme Ráďu. Tak máme 1. ledna 2023. Nový rok. Jsme uprostřed divočiny. Je tady krásně. Tak si dneska budeme užívat nějaký trečík dáme. Natočíme nějaký zvířátka. A tak no, a hlavně papat se bude.